Dámy a pánové, já vás vítám u dalšího videa ze hry Destiny 2. V dnešním díle teda můžete vidět, mám 10. level, 96 power, takže dneska budeme trošku levelovat. Jinak můžete vidět, že získal jsem už druhý subclass. Získáte ho vlastně tak, jakmile dosáhnete 10. level a otevřete jakoukoliv bednu, tak dostanete druhý subclass. A vlastně v tom musíte splnit questy a první quest je tady, že musíme plnit nějaký public eventy. Takže my jdeme na to. Budeme teda dneska buď to plnit public eventy, anebo nějaký vedlejší mise, aby jsme dodělali 11. level. Když těch public eventů nebude moc, tak to nějak nevadí. A pak když tak dodělám za kamerou, aby jsme si zítra ukázali. Aby jsme si zítra vlastně ukázali, jak se získává ta subklása. Takže budeme dneska tak nějak běhat po vedlejších misích a po eventech, takže koho by zajímal jenom příběh, tak na této videjko vůbec ani koukat nemusí. Protože této se ani příběhu nějak týkat nebude. Dneska se na planetu Io nedostaneme. Počítám, že ani zítra, nebo zítra možná se dostaneme po tom, co doděláme ten subclass. Tak se možná dostaneme na planetu Io. Za chvilku by sem tady ty všichni lidi měli přijít. Takže za chvilku se rozeběhnou a budou tady. Všichni okolo. Jak ty public eventy jsou dost dobrý. Začít si je proběhávat právě v takovémhle v tom levelu, kdy už se pomalu blížíte ke konci toho příběhu. Hlavně z toho důvodu, že na tu planetu Io je doporučovaná úroveň toho poweru vlastně 120. Takže je to dost dobrý na farmení vlastně toho vašeho equipu. A je to dobrý i na samotné levelování té postavy, je to docela rychlý. Tady nejsou, no tak pojedem sami chvíli, oni se pak přidají. Tak, padl nám tady z něj nějaký equip, což je fajn. Od 10. levelu už vám vlastně můžou padat i ty modrý equipy. Který jsou samozřejmě o hodně lepší. Já už mám nějaký rukavice, tam mám modrý a helmu mám modrou. U toho Arsenal Walkera je nejlepší mu střílet takhle do těch nohou. Když jdete tady ten public event, tak střílet mu tady do těch nohou a až se rozpadne, tak z něj vypadnou ty vlastně taky ty kulatý arky. A vy je musíte vložit tady do těch buňek. Nejlepší je otevřít vlastně všechny ty buňky, protože potom se dostanete do heroic publiku a ten je samozřejmě ještě lepší. Za to jsou mnohem lepší odměny. Je dobrý to vzít, i když už potřebujete jenom takhle sundat. Už jenom ty nohy, ty vlastně dostanete z toho takovýhle ten raketomet, když to otevřete. Je to dobrý. Je to docela dost účinný na to, abyste mu rozbili jenom ty nohy, anebo je tak nějak cokoliv, sakra. Prchanti. Tak. Vidíte, že jsme se teďka připojili do Heroic eventu. Samozřejmě nám tady za chvilku přistane druhej tej ten Arsenal Walker, o něco silnější, ale ono s těma raketomatama to není až tak extrémní. Ty raketomety se tady obnovujou, není to tak, že byste měli jenom tři. Vždycky se tady vlastně obnoví. Takže je dobrý. Chci je vždycky vzít, protože mají dost velký damage. Jak mezi publikama samozřejmě můžete lítat mezi všema těma planetama.
Jsou za to dobrý zkušenosti, dobrý vlastně ten equip, zbraně, všechno. A už by měly teda padat ty modrý, což uvidíme, snad se nám poštěstí, že nám padne něco pořádného. Vidíte ten, že ten arzenál Volker z toho Heroic Expo spadl opravdu rychle. Tady už máme nějaký modrý opasek jsme dostali. A ještě nějakou modrou. Nějaký modrý brnění. Máme teda tady to zlatý. Ale tady to má 117 defense, tak my si ho můžeme... Si ho můžeme hodit pomocí Legendary Shard a Glimmeru, který mám vlastně našetřený z Huntera, tak díky tady tomu Infuse můžete vlastně zvýšit ten samotný defense toho brnění. Můžete vidět, se mi to zvedlo na 112, nebo na 122. Dáme tady to. Máme teda 100 power, a ještě tady máme jeden. Pěkný. Takže nám padly vlastně tři věci z jednoho eventu. Takže máme 104 power. Což je celkem fajn. Dáme se. Další event je tady. Pomocí Fast Revu se tam přesuneme. Říkám, dneska to bude jenom takový farmení, buď to po vedlejších misích, anebo po public eventech. Zítra bychom dali získávání subklasy a možná, že se podíváme i na druhou planetu. Nebo na poslední planetu, která tady vlastně zatím je. Tak, označíme si tady vlajku. Získáme díky tomu aspoň nějaký ten supercharge a takovýhle věci. Tak dostali jsme tady tu fusion riveku. A je... Střílí vlastně takhle po třech. Což je fajn. Má docela dobrý damage, takže... Tady jsou potom ty vedlejší questy, které můžete vidět. Siren Song. Jinak náš level, to máme půlku z 11, no. To bylo dobrý. Mocí FK samozřejmě můžete odstraňovat ty předměty, které nepotřebujete. Od zelených budete dostávat vlastně tady ty vaší herní měnu, ty glimry. A pokud byste odstraňovali už i ty modrý, tak budete dostávat tady Gunsmith materiál, díky kterému si potom můžete zvedat reputaci u Gunsmitha ve městě. Máme teda 2 minuty ještě. Tady většinou bývají 2 eventy, jeden bývá tady nahoře. Tady bývá opět ten Arsenal Walker. Je tamhle nějaká bedna, to si můžeme vzít. Dostáváme i ty Arcology tokeny. Díky nim si taky zvedáte vlastně reputaci, to si potom můžeme ukázat. Tady jdeme za tou hlavní postavou, já nevím, kde ona je. Jo, to je až na druhé straně, tak tam zajdeme po eventu. Že někdo přijde, protože tady to zrovna není event, který bychom asi dali solo. Ale není zase jako nějak extrémně těžký. Jste vidět, že ten Hand Canyon opravdu dává dobrý damage. 290 na hlavu, bez problému. Můžete si tady vlastně takhle farmit nějaký equip, než ten začne. Ten public event začne. Jak tady ten event má docela dobrou hudbu, takže šel poslouchat, mně osobně se ta hudba dost líbí. A už nám tady připojují nějaký 20, což je fajn. Díváme se, kolik mají. 266. Já jsem momentálně se svým Hunterem na light poweru 280. Tak pro info. Už jsem si založil i poslední postavu Titána,
Mám s ní teďka 11. level. Takže... Je 30 vteřin necelých, takže... A jestli se tady neobjevuje nějaký další event. Ne. Zatím ne. Potom teda se podíváme na... A ty Arkology tokeny půjdeme odevzdat. Uvidíme, co z toho získáme. Myslím si, že na našem levelu to nebude zrovna nic extra. Ani nevím, jestli nám to zrovna na našem levelu něco dá. Ale uvidíme. Tak, jdeme na to. Jde vidět, tady to vlastně stmavne. Přiběhnou sem Wizardi a Knighti. A vy se musíte držet vlastně tady v tom kruhu, abyste... Abyste přinutili vlastně toho Wizarda, aby ze sebe sundal ten štít, abyste ho mohli rozstřelit. Není to nějak extrémně těžký quest, ten public event, ale... Je to poměrně v pohodě. Když se sundáte dostatečně rychle, tak se opět připojíte do nějakého heroic eventu. Když tady máte dostatek lidí, tak to není většinou žádný problém. A nahoře musíme sundat ty krystaly. A to by tady někdo musel držet totiž. Tady. I ty krystaly nahoře taky musíte sundat. Můžete vidět, že když je sundáte, tak se připojíte právě do toho heroic eventu opět. Za ty heroic eventy doporučoval bych je opravdu chodit, protože za ně jsou mnohem lepší vlastně ty zkušenosti a celkově i ten loot potom z nich je samozřejmě lepší. Opět se vám tady objeví truhla. Vezme nějakou přilbu. 115 defense, dost pěkný. Nevím, kolik těch public eventů teda musíme udělat. Dělali jsme vlastně dohromady 4, když počítám i ty heroic. Máme 69%. Vše fajn. A my chceme hlavně ten power navýšit, takže... Jdeme si teda tady za tou... Za tím NPCčkem zjistíme, co dostaneme za... Za tu reputaci. Hit me. Jo, teď dostanete teda legendární engram, ale musíte mít level 20. To znamená, až vlastně dokončíte level 20, tak můžete sbírat od ní, z těch reputací tady ty engramy. To nevadí. Aspoň tady máme potom předpřipravený. Sice 187 power. Není nic moc, ale... Máme tady další event. To je super. Se začne asi až za 3 nebo 4 minuty. Dneska teda to, buď to stihneme nějak do těch půl hodinky, nebo to bude když tak nějaký kratší videjko. Tam takováhle ukázka toho farmu. Pouchni. Aktivujeme si tady opět vlajku.
Já myslím, za chvilku budeme mít 11. level. Je tady nějaký upgrade pointy, tak si tady aktivujeme něco. Máme side armku 113 a tak. To by mohlo být. Máme 110 overu, což je fajn. A vidíte, že už ty lidi se sem, že by za chvilku měli přijít. U 220 bychom měli dát úplně bez problému. Ono s největší pravděpodobností bychom to dali asi i solo. A ono to není zrovna příjemný tady s takhle malým levelem běhat na public eventách. Na public eventech solo. Zvlášť když nemáme nic moc zbraně. Kdybychom měli aspoň jednu legendární, nějakých 280 power, tak by se to i dalo. Ale momentálně teda, bohužel. Teda 2 minuty. Si můžete sednout, nemusíte je zatancovat. To je na vás. S těma side armkama se dost blbě míří. Ty nemají ani takový damage, se mohlo zdát. Oni ty side armky, ty pistolky, tady ty rychlí, tak jsou dělaný hlavně na blízko. Není to na nějakou extrémní dálku. Ale teda ještě minutu, dvě. Něco můžeme postřílet, proč ne? A svítí nějaká truhla. Můžeme otevřít. Když tady ty truhly to moc většinou neobsahují. Co? Ona zmizela. Jako fakt. A když přijdem, tak zmizí. To je fajn. To je dobrý vědět. A chvilku budeme mít teda 11. level. Bude bouchnout, ty flašky jsem ještě nikdy neskoušel. To nejde. Některý ty výbušný sudy jdou a některý ne. A tady ty flašky ty nejdou. To bych by čekal, že taky vybuchnou, ale... Tady 17. 20 taky asi nějaká běží, to vypadá. Jo. Takže by to mělo být v pohodě. Dělal bych to zase na Heroic Event. Guardian, the Fallen are bringing in their armory. Again. You think they'd know better by now? Look at those caches. Pokud tady nebudou pitomci, který... Tak já jsem ho minul. Pokud tady vlastně nebudou pitomci, který to aktivují nebo ho zabijou hned, to bude dobrý. Hej. Vidíte, že ta side armka je docela dost dobrá takhle na to blízko. Ano, pěkně. Tady máme ještě nějakýho toho, nějaký a půl ten miniboss, ale to vyřešíme až později.
Nejlepší je se tomu Arsenal Walkerovi točit takhle za zády. Nemůže po vás aspoň nějakým způsobem extrémně střílet. Tak. Máme jeden otevřený, což je fajn. Tak si ho vem, no. Tak. To je nikdo neodemyká, jo, zase. Toha je. Vzal to někdo? To nevzal, běž to tam dát, vole. No, už mě zabili. Protože se tady pitomci točí a stojí tam u něj úplně zbytečně s tím arkem. No, každopádně heroic event máme. Je to dobrý. Vemem si tamhle bazuku. Ty vole. Střelit ještě tady to. Od Sasa. Tak. Ten by nám taky měl dát bedničku tady. Stanete ty tokeny. Tady z toho, když zabijete toho Knighta z toho Heavy. Toho Hiveu. Tady jsme dostali nějakou zbraň. Je fajn, půzryvka. Může být. Proč ne? Má 115 defense. U těch modrých to tady bohužel nejde absorbovat ten defense. Je to bohužel. Můžeme vyhodit. Taky. Toto taky. Máme teda... aktivovaný ten subclass, musíme teda splnit ještě quest, který je v evropské mrtvé zóně. Vypadá nějak takhle, nedá se přehlídnout. Každopádně na něj se podíváme teda zítra. Si dáme dneska ještě teda jeden public event, to je tady ten. Nevím, jestli to je opět Arsenal Walker, nebo zase ten Hive, co tam byl. To bude zase ten Hive. Oni ty samý eventy jsou samozřejmě na tom samém místě, takže... ale na to farmení je to úplně super. Drivku máme. Ne, hodit. Maximální počet těch glimmerů je teda 100 000, což je fajn, protože v Destiny 1, co si pamatuju, tak byl limit nějakých 15. Každopádně teda, co mi tady na Destiny 2 chybí, jsou právě ty boxy, které vám přidávaly maximální počet nábojů do každé zbraně a mohli jste si je koupit právě u toho Gunsmitha, tak tady v Destiny 2 zatím nejsou. Nevím, jestli vývojáři mají třeba nějak plánů je dodat, nebo ne. Každopádně dost mi tady chybí, protože ty glimry se takhle daly aspoň nějak využít. I Destiny 1, takhle ty glimry moc nevyužijete, když si nepředěláváte barvu celého brnění nebo něco takového, ale... a ty glimry se farmí dost rychle. To bylo docela fajn, kdyby to sem přidali.
Já si nějaký náboje. Ale teda ještě 2,5 minuty, no. Jak ty půzryvky jsou dost dobrý. O, pěkně padl na nějaký modrej ten. Equip. Pum. Padl na nějaký modrý opasek. Dáme se na něj. 114 mám méně, než co máme my. Jinak ze začátku ten equip se nedá nějakým způsobem moc upravovat, jako třeba tady ten exotic. Tady už si můžete zvyšovat právě tu vaši mobilitu, anebo obnovování životů a vašich spelů. Tak u těch modrých a zelených to nejde nějak moc extrémně. U některých si myslím, že by to mohlo jít, když chytnete nějaký dobrý, ale u většiny to zatím nejde. Na to potřebujete vlastně mít ty legendární věci na sobě, abyste vlastně mohli měnit jejich vlastnosti. Kolik máme power? 115, ještě jsme potřebovali. Aspoň na těch 120, no. Protože je, planeta Io je tam doporučovaný 120. Samozřejmě to neznamená, že byste to se 110, se 100 nedali. Ty mise nejsou až tak extrémně těžký, takže dáte to i se 100 třeba. Pokud umíte dobře mířit, a to není žádný velký problém. Máme si tu sidearmku. Ale máme tu zase nějaký modrý engram. Fajn. To je fajn. Tak jdeme na to. A jdu na ten druhý rovnou. Tak, teď potřebujeme ty krystaly, aby se nám odemkly. Ať. Tady. Další modrý, což je fajn. Mně docela ty modrý i padají docela dost, takže... Ježišmarja, dej na ty vybuchící pozor. Another demoralizing defeat for the hive. I've lost count of your victories, but I know there will be many more. Máme teda hotovo. Kde se ještě? Nic. To jsme nějaký zbraně nový. End Canyon. 29 by mohlo být. 116 v brokovnici. Co si můžem nechat? Bejt.
Tak jo, dámy a pánové, tady to by bylo teda pro dnešek všechno. Já doufám, že se vám videjko líbilo. Like a koment samozřejmě potěší a uvidíme se teda zítra u videa, kde budeme plnit naší novou subklasu na Void. Tady ten vlastně Warlock Relic. To zítra splníme a pokud to stihneme, tak se podíváme ještě i na planetu Io. Takže já vám teda děkuju za shlednutí videa, mějte se prozatím hezky a zítra ahoj.